Dobrý den, dnes přinášíme zásadní odhalení o tom, co fetuje Petr Fiala a že jsou jako olympijské hry. Ano, už zase! Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je pondělí 30. září a máme za sebou další výročí jedné historické kulišárny. A to je jako obvykle příležitost pro historiky být chytří. Historik Stehlík, Mnichov nebyla zlomená páteř, tisíce hrdinů ji narovnali, trauma ale zůstalo. A pro politiky to byla příležitost být zase jednou pateticky jak přeslazená limonáda. Markéta Pekarová Adamová, jako země, která prožila trauma Mnichova, nesmíme dopustit, aby o osudu svobodného národa rozhodovali jiní. A pro takový ty parchanty je to příležitost být ještě větší parchant. No, a my jdeme na krátký přehled zpráv. Velké vítězství Babiš získal v Rakousku silného spojence, říká analytička. Je to tak, v Rakousku proběhly parlamentní volby, které jednoznačně vyhráli svobodní. Což jsou, jak jste asi pochopili, spojenci našeho Andreje Babiše. Jsou partneři hlavně v Europarlamentu, kde společně založili frakci Patrioti pro Evropu. A že jsou svobodní nějací patrioti, nemluvě o jejich minulosti. Svobodní jsou jednoznačně nacionalistická strana. V 60. a 70. letech byly svobodní fašistická strana. Byli to staří nacisté, dominoval jim německý nacionalismus. O částech českého území tvrdili, že jde o ukradená německá území. Hlavní je pracovat pro národ a až pak se ptát, pro který přesně, že jo? Slovenskou poslankyni vykázali ze sálu kvůli duhové nálepce, spíleli do čubek. Už jsme o tom mluvili. Bohužel, i když se Česko vytrvale snaží svou politickou kulturou klesnout na úroveň Slovenska, naši východní sousedé nám stále unikají. Posuďte sami. Tohle se ve slovenském parlamentu nesmí. A tohle je úplně v cajku. Toto se líbí 9 Filipům Turkům z 10. Vůdce Hizbaláhu na Sralách zemřel při izraelském náletu. Ano, je to smutné. Umřel terorista s nejlegračnějším jménem v historii. A jasně, chápu, sejmul ho Izrael. S jehož momentální proválečnou politikou nemusíte souhlasit a vlastně vás může chápat. Ale to není hned důvod propadat kolektivnímu šílenství, jak se to děje v řadě zahraničních médií. Ku příkladu, The Economist se rozhodli pustit do oběhu příběh o charismatickém lídrovi. V New York Times cítili potřebu napsat o postavě uctívaného šítského muslimského duchovního a Saída, muže, jehož původ sahá až k proroku Mohamedovi. A ve vyjádření Associated Press bylo zase zřejmě nutno sáhnout formulacím jako prozíravý strateg nebo respektovaný miliony v arabském a islámském světě. Můžeme žít, prosím, ve světě, kde je v pořádku kritizovat Izrael a zároveň přiznat, že umřel pěkný zmrt? Prosím, nešlo by to? Prosím. Prosím. A máme za sebou další víkend v Česku a to znamená, že máme za sebou další z těchto tradičních víkendových radostí. Ano, proběhlo druhé kolo senátních voleb, což jsou jedny z mnoha a mnoha voleb v našich mizerných životech. A to nemyslím alegoricky. Opravdu, v Česku za rok probíhá víc voleb, než kolik se narodí lidí. A v obou případech vás vždycky někdo ojebe. Což je taky důvod, proč jsou volby tak populární. Odevzdat svůj hlas přišlo během tohoto pátku a soboty 17,5% voličů. Ano, o složení senátu tady rozhoduje méně lidí, než kolik si přeje diktaturu. A to si nedělám ani trochu legraci. Pětina Čechů je pro diktaturu, buď chtějí návrat komunismu nebo silného vůdce. Takže sraz zítra v 7 ráno na Buzerplace, protože pan generál se zlobí. Jestli nechceme si jenom stěžovat doma a nadávat na to, co se nám všechno nelíbí, pak bychom měli chodit k volbám. Já vím, že to myslí dobře, ale popravdě, jestli mi něco za těch pár dekád demokracie došlo, tak je to fakt, že úplně nechci, aby volili všichni. Vlastně můj ideální ústavní pořádek vypadá tak, že hlasuje jeden člověk, a to jsem já. Neslibuju úplně, že by byla vždycky 100% účast, ale měl bych radost, a byl bych šťastný. Ano, to jsem já šťastný. Ale ještě, než se pustíme do debat o zrušení Senátu a možná i demokracie jako takové, řekněme si na rovinu, že tyhle volby opravdu byly k něčemu dobré. Možná jste v poslední době taky dostali intenzivní pocit, že čeští politici jsou všichni do jednoho bez výjimky jen sebranka, lůzru a nul. Tak to není pravda. Všechno jsou to totiž vítězové. Úplně,
úplně všichni. Máme velkou radost. Poprvé v historii jsme vyhráli senátní volby a myslím, že každý, kdo umí počítat. Ten poměr je 15:9 ve prospěch vládních stran a to si myslím, že je solidní a vlastně i jednoznačný výsledek. Vládní koalice tedy v těchto volbách jednoznačně vyhrála. Spokojení byli politici i ve volebním štábu starostů. Jsme dokázali představit a nominovat do těchto voleb silné osobnosti. Když to řeknu v jedné větě za nás jako za Lidovce, dva senátory jsme obhajovali, dva senátory máme, takže v tomto ohledu to je pro nás dobrý výsledek. My jsme jako TOP 09 obhajovali jeden mandát, jsme opět úspěšní v tom, že vždycky v těch senátních volbách vlastně o 100% zvýšíme svůj volební zisk. Takže vy vždycky, úplně vždycky zvýšíte svůj volební zisk o 100%. A doteď jste měli jednoho senátora? To jste začínali na minus 6, nebo co? Nebo jak tahle vaše dlouhodobá tradice probíhá? No nic, pojďme se podívat na vítěze voleb, což jsou, jak jsme říkali, úplně všichni. Málo se to ví, ale volby jsou olympiáda. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Takže teď trochu zblízka. Jestli se dá někdo označit za oficiálního vítěze, tak je to bez pochyby výrobce toastového chleba. Což ovšem není historicky moc velký číslo. Když bylo kdysi dobrým zvykem, že se u kormidla střídali buď rozhazovační populisté z ČSSD nebo tuneláři z ODS, opoziční strana vždycky Senát absolutně zválcovala. To se teď zjevně neděje. Možná je to proto, že Babiš ani Senát vyhrát nechtěl. Fakt. Jde o důmyslnou diverzi zevnitř, která slouží k naplnění jeho dlouholetého plánu. Babiš chce začít jednat o zrušení Senátu, je prý zbytečný a drahý. Pokud se ovšem na tom plánu něco náhle nezměnilo, člověk nikdy neví. Že jo? Takže už si nemyslíte, že je Senát zbytečný? Vynikající dotaz a dalo by se říct, že se na něj dá odpovědět poměrně jasně. Jenže... Tak Senát, já jsem tady na večeři v Luboké. Aha, a co jsi měl dobrýho? S kým se večeřil? Povídej. Je tady prezident polský, slovenský. No nepovídej. Vždyť jasně, na Hluboký mají prima galerii a pořádá se tam spousta krásných výstav. A tenhle víkend tam probíhala výstava největších pazdrátů Evropy. Obrazem Zeman slaví 80. narozeniny dorazili Orbán, Fico i Babiš. Mimochodem, všechno nejlepší. Ale jo, kde jsme to byli? Jo, předseda Babiš patrně chtěl odpovědět na otázku, jestli chce pořád zrušit Senát. Slováci druhou komoru nemají, my ji máme. No nic, počkáme si pár dekád, třeba z něj nakonec něco vyleze. Každopádně, vítězství hnutí ANO je sice vítězstvím, ale opravdu to tu nějak nezválcovali. Ani nezválkovali. V obvodu Benešov Hraba porazil Válkovou. Což dělá ten vítězný taneček z minulého týdne opravdu velmi komický. A jak se mi z něj posledně dělalo nevolno, tak teď si ho s radostí pustím. Nicméně, pojďme ke koalici Spolu, která přece, jak pan premiér tvrdí, taky vyhrála. A dobře je to vidět hlavně na výrazech jeho spolustraníků, kteří se pomalu smiřují s blížícím se návratem do opozice. Vládní koalice tedy v těchto volbách jednoznačně vyhrála. Petr Fiala má pravdu, že po 3 letech fungování velmi nepopulární vlády to není zas tak hrozný výsledek. Na druhou stranu, jsou to už několikáté nevyhrané volby po sobě a průzkumy mluví jasně a neúprosně. Volby by vyhrálo ANO, poprvé by se do sněmovny dostali motoristé. Navíc premiér se po jeho laškování s pirátskou stranou už nemůže úplně chlubit svou dosud hlavní devízou, kterou nám všem předhazoval, totiž, že tu vládu udržel pohromadě. Neudržel. A velmi se tak blíží k tradici dalších pravicových premiérů, jejichž vláda zpravidla končila v absolutním chaosu. Což nejsou hezké vyhlídky a každý politik s tím nakládá po svém. Někdo změní volební strategii, někdo si najme nové poradce nebo přehodnotí své dosavadní kroky. A Petr Fiala se rozhodl vydat se jinou cestou.
což je zjevně čichání ředidla. Forma. Jako formu možná nemám nejlepší, jo? Tak starý profesor možná neosloví každýho. Jedna taková nevyžádaná rada, kterou by možná mohl profesor politologie už znát, ale co už. Když jste politik a uděláte tohle, neexistuje žádná síla ve vesmíru, která by tenhle moment dokázala z vaší kariéry vymazat. Tenhle screenshot zůstane s osobou Petra Fialy spojený po příštích několik dekád. A možná to tak chtěl. Možná nám jen chtěl říct, že tohle celé je jen simulace. Sen. A my jako Alenka v říši divů sledujeme kouzelného zajíčka. Nebo je to tenhle zajíček. A ten taky umí pár kouzel. Jak jsem slyšel. A teď se podíváme, co jste nám nadělili v komentáři. Ale nejprve vás samozřejmě nalákám do naší rubriky Subrub, která je jenom pro naše předplatitele na Hero Hero nebo YouTube. A dneska se podíváme do Maďarska. A tím nemyslím kódové označení pro Slovensko, ale do opravdového, původního, skutečného Maďarska, protože tam to jede jedna báseň. Ale teď už pojďme k vašim komentářům. Ruby Tuesday píše, no jestli je to porada a pořad o pořadech bude pořadník, tak tohle by měl být poradník? Ty vole. Já nevím, lidi, tohle je jenom naše porada, to není nic jako dramatického, z toho si nic nedělejte, nemusíte u toho hned čichat ředidlo. Jako náš pan premiér. Fakt doufám, že se tyhle porady starších udrží. Člověk má hned důvod těšit se na neděl večer. Ano, naše speciální předplatitelská celoverzová, protože my to máme pro předplatitele dlouhý a pro běžné lidi krátké. Je to tradice, kterou se budeme snažit udržet každou neděli, protože je to vždycky hezké a my se v neděli rádi vidíme. Veronika Eny, prosím, už si umíte ten stůl, ty chlupy a bordel mě vyloženě ničí, ale jinak jste skvělí, jste můj důvod těšit se na pondělí i politiku. Máme úplně nový stůl, hele, koukej, to je úplně, ten stůl je jako novej a chlupy tady žádný nejsou. Ne, nevidím ani jeden chlup, takže tohle přání jsme splnili. Domy píše, viděl jsem váš dnešní rozhovor s panem Mikuleckým a líbil se mi. Nechcete třeba tohle zavést jako další rubriku, tady je rozhovor s někým třeba jednou, dvakrát měsíčně? Já bych na to koukal. Ano! Mám to říct, jo. Je to tak, rozhovory chystáme, bude jich několik, jeden už máme natočený, velmi brzy ho vypublikujeme, budete koukat. Nebude to tak úplně o politice, ale bude to zábava, aspoň doufám. A další budou následovat. Takže jo, děláme, co vám na očích vidíme. Speciálně těm z vás, kteří si nás předplatí. Že jo? Tam chrápet, jo. Čokoládový banánek píše, a Miloš má dnes narozeniny a my máme přání jediný, aby už konečně přestal plkat blbiny, místo toho už prděl do hlíny. Je to moc? Je to moc... Já přemýšlím, jestli je horší to rýmování nebo ten obsah. Myslím, že to rýmování je moc. Ten obsah je taky moc, ale to rýmování je strašnější. A tady je další. Mr. Donald Cancel měl, heja, heja, ho, na stole tam kočky měl, heja, heja, ho, přišla tam zlá kamala, heja, heja, ho, a kočky mu sežrala, heja, heja, ho, oni jedí psi, oni jedí kočičky, oni jedí mazlíčky. Já nevím, jak se tam ten referén u toho starý Donald Farmu měl. Ale proč máme v komentářích v komentáři dva rýmované příspěvky? Proč? Jako jo, mohl bych to udělat tradici. Mohli bychom číst jenom rýmované příspěvky. Ale tohle je fakt jako hodně. Tohle je Ozone 83. Ozone, tohle je ostrý. Ty jsi génius. Ale je to dobrý. Je to velmi kvalitní. Je to velmi kvalitní. Podobný vtip na kočky jsem
ještě, a na Donalda Trumpa jsem ještě neslyšel. Tleskám. A tímhle potleskem ukončujeme dnešní komentárium. Mějte se hezky, sdílejte nás, lajkujte nás, odebírejte nás a dávejte na sebe pozor.